Dobrý den, v dnešním videu bych vám ráda představila, jak připravit poster pro posterovou sekci, například v rámci obhajoby diplomové práce nebo v rámci posterové sekce pro doktorandy. Nejprve si řekněme, co je to poster, protože je možné, že jste ještě nikdy žádný naživo neviděli. Příklad jednoho posteru máte na pravé straně tohoto slajdu a z něj můžeme odvodit, že poster se obvykle vymezuje jako nějaký plakát, například ve velikosti A1, který představuje nějaký konkrétní provedený výzkum. Chápe se jako alternativa k PowerPointovým prezentacím, které se obvykle využívají na konferencích nebo při obhajobách. A mnohdy jsou vidět některé výhody posterů. Postery jsou součástí posterových sekcí či prezentací, které umožňují prezentaci více posterů najednou. A výrazné rysy tady těch posterů v posterových sekcích jsou, že bývá posílena vizuální prezentace informací na úkor textové informace. Tedy je tam více vizuálních prvků, které jsou atraktivní pro oko a přitahují pozornost toho adresáta posteru. A druhou takovou výraznou vlastností posterů je, že tím, že jsou představeny vizuálně i s nějakými řekněme schématy, obrázky, grafy, tak a celý výzkum je vlastně na jednom plakátu, tak často vhodným způsobem stimuluje diskuzi, vede ty adresáty ke kladení různorodých otázek, které na sebe navazují. Takže někdy v některých případech je diskuze nad posterem bohatší než diskuze nad prezentací, a to i když v zásadě obsahují stejný typ informací. Pokud jde o to, jak připravit poster, tak existuje jedno základní pravidlo pro tvorbu posteru, které najdete ve všech doporučeních a návodech, a to je být stručný a co nejjednodušší. To zní možná na první pohled banálně, ale právě v tom umění udělat poster jednoduchý a zároveň udržet jeho výpovědní hodnotu co nejvýše je tkví vlastně ta kvalita konkrétního posteru, konkrétního výtvoru. A k tomu se váže jeden z citátů, převzatý právě z jednoho z mnoha návodů na to, jak udělat poustry od Kimberly Mackové grafičky. V němž ona říká, že nehledě na obsah se máme snažit o jednoduchost a nepřetěžovat poustr textem. Klíčem je stručnost. Informace zhustěte a pamatujte si, že cílem je zajistit, aby bylo možné poster rychle přehlédnout. I když nejste žádní grafičtí designéři, zamyslete se nad tím, jak byste mohli prezentovat informaci vizuálně zajímavě. Tady v tom citátu, kromě už zmíněné stručnosti, jsou dvě důležité informace. Za prvé, že tím důvodem pro stručnost a jednoduchost toho posteru je vlastně ten způsob komunikační situace v rámci posterové sekce. U každého posteru je třeba, aby ten adresát, který k němu zrovna přišel, byl schopen během pár sekund zhruba přehlédnout, co se v tom posteru děje, na kterém místě se to nachází a o čem zhruba ten poster je, aby pak třeba už mohl vstoupit do detailnější interakce s autorem toho posteru. Takže první cíl, kterého u posteru musíme dosáhnout, je jeho vizuální atraktivita, která ale nemá být samoúčelná, ale má usnadnit tomu adresátovi to první rychlé přehlédnutí, první rychlé čtení, tak trochu v uvozovkách. Druhá informace, kterou chápu jako podstatnou, je ta, že nemusíte být grafickými designéry, nehodnotí se kvalita grafického zpracování toho cílového posteru, ale bylo by vhodné, kdybyste se pokusili zamyslet nad tím, jak informace, které chcete do posteru dostat,
můžete vizuálně zajímavě prezentovat. Jak by se tedy ten text dal převést do nějaké vizuálně atraktivní podoby, která přitáhne oko a zároveň bude srozumitelná. K tomu se ještě dostaneme v průběhu tohoto videa. Pokud jde o formální vlastnosti poustrů, tak v Ústavu českého jazyka a teorie komunikace specifikujeme některé možnosti z toho, co se tak obvykle doporučuje při poustrových možnostech a poustrových sekcích, pardon, při tvorbě poustru a poustrových sekcích. Při našich poustrových prezentacích je potřeba orientovat poustry na výšku, a nikoli na šířku. Proto to se používají anglické termíny portrait a landscape, kdybyste se s tím někdy setkali. Ta orientace je dána tím, jaké máme k dispozici stojany. Velikost je A1, někdy se setkáte na poustrových sekcích i s velikostí A0 a tisk musí být barevný. Cílem toho poustru je, aby byl čitelný z 1 až 1,5 metru, což je typická vzdálenost, níž se od poustru nacházejí čtenáři. Velikost písma, která se doporučuje, je typicky 48 až 80 a ta dolní hranice je spíše minimální, ale samozřejmě jednotlivé velikosti a jejich rozsah budete volit pro různé části poustru, jako je nadpis, dílčí titulky, mezititulky, odrážko, písma v odrážkách a podobně. Takže tady nejvíc doporučuju sice vnímat to rozmezí doporučované, ale vlastně řešit to vždycky ve vztahu k tomu konkrétnímu poustru, konkrétnímu prezentovanému výzkumu, protože jak vidíte i dále, poustry se hodně liší v tom, kolik té informace se podaří prezentovat vizuálně a kolik textu a vlastně obsahových informací je tam naprosto nutné dostat. Takže těžko se vydávají v tomhle ohledu nějaká úplně obecná doporučení. V záhlaví každého poustru musíte uvést název práce či příspěvku, který budete v rámci poustru prezentovat, jméno, studijní program a ročník. Doporučujeme nalevo od názvu uvést také logo Filozofické fakulty Univerzity Karlovy a to v souladu s jeho vizuálním stylem, který najdete na uvedeném odkazu a barevné logo jsem uvedla také napravo v pravém horním rohu tohoto slajdu. Teď se dostáváme k tomu, jak vlastně vytvořit poustr, jaká jsou základní doporučení pro tvorbu, kromě jednoduchosti a stručnosti. U poustrů se nejčastěji doporučuje struktura podobná jako u abstraktů, takzvaná struktura IMRAT, kde ta jednotlivá písmena stojí za anglické termíny introduction, methods and data, results and discussion. Takže každý poustr by měl být strukturovaný do 4 hlavních částí, od úvodu přejde k metodám a zároveň k jazykovému materiálu, představí výsledky a nakonec přejde k závěrečné části, či již je diskuze o tom, co ty výsledky vlastně znamenají. Na Wikipedii je poměrně pěkné heslo toho, co z detailů ke struktuře IMRAT, takže pokud jste o ní ještě nikdy neslyšeli, tak vám ji doporučuji nejen pro tvorbu poustru, ale například i pro psaní abstraktů k závěrečné práci, anebo i k jiným příležitostem. Další konkrétnější doporučení je k tvorbě poustru mluví o základním organizačním principu, jímž je organizace poustru na diagonále, kterou jsem vám na tomto příkladovém poustru vpravo nahoře vyznačila takovou oranžovou čárou s okraji oranžovými, a která právě ukazuje, že hlavní informace na poustru by měly jít po diagonále z levého horního rohu do pravého dolního rohu, tedy od výzkumné otázky, která by se měla objevit někde v rámci úvodu vlevo nahoře, přes důležité informace ve středové části, ať už se týkají dat, metody nebo výsledků, až po diskuzi vpravo dole.
která obsahuje také shrnutí toho výzkumu, shrnutí nějakých jeho třeba problémů a dalšího vývoje. Ve středu poustrů v úrovni očí anebo v pravé části poustrů, když ho máte třeba dělený do jenom dvou sloupců, to si později ukážeme, by měly být ty vizuálně nejdůležitější a atraktivní položky. K nímž chcete přitáhnout pozornost těch adresátů. Takže například nějaká schémata, grafy, obrázky, posloupnosti. Můžete volit velmi různé způsoby prezentace, ale vězte, že vždycky ta pozornost zkušených adresátů se bude obracet do té středové části poustru anebo do pravé, podle toho, jak ten poustr budete strukturovat do sloupců. V čem byste takový poustr mohli vytvořit? Jednou z možností je Microsoft Publisher, druhou možností je Microsoft PowerPoint. Pro oba tady ty nástroje existují dostupné šablony. Pro Microsoft PowerPoint je jich volně dostupných o něco více. A na konci prezentace najdete odkazy přímo na šablony, které se mohou využívat pro tvorbu poustrů. Ale pokud jste graficky zdatnější, tak si můžete vytvořit nějakou svou nebo vytvořit svou šablonu nebo si ji úplně upravit podle libosti. Zásadní je dodržovat ta základní pravidla, která máte obsažená v poustru. Zároveň na druhou stranu, pokud naopak nejste graficky zdatní, tak šablony, na něž najdete odkaz na konci prezentace nebo jakékoliv jiné, i pro jiné operační systémy, vás vlastně velmi dobře provedou tou tvorbou poustru a umožní vám využít všechny možnosti toho formátu, které se nabízejí. V téhle části a v následujících slajdech si postupně projdeme jednotlivé oddíly té struktury poustru podle struktury IMRAT. Začneme úvodem. A já už budu rovnou tady do těch slajdů podsouvat některé případné problémy, které se často vyskytují při tvorbě poustru. Úvod by měl být zejména stručný. Základním problémem s úvodem je, že se tam autoři snaží dostat co nejvíce informací a úvod zbytečně přehltí. Mohou to být informace relevantní, ale spoustu z nich mohou případným zájemcům doplnit při poustrové prezentaci. Nejpodstatnější v rámci úvodu je vymezit problém a otázku a nějakým způsobem ji propojit s dosavadním výzkumem. Na pokrytí tady toho úkolu zpracování úvodu by vám měly stačit maximálně dva odstavce a maximálně 150 slov. Pro celý poustr platí, že silně preferujeme tvrzení představená pomocí odrážek, stručných vět, samostatně prezentovaných, či dokonce jenom frází. A rozhodně nikde v poustru nepoužíváme souvislý text. Tady to pravidlo najdete často v příkladech poustrů porušované. A myslím, že to automaticky znamená, že ten text si při poustrové sekci opravdu nikdo nepřečte. Můžete proto mít nějaké důvody spojené s tím, že potom poustr po poustrové sekci chcete prezentovat někde na internetu a chcete poskytnout plnější informaci v plnějším znění i těm, kteří se nemohli zúčastnit poustrové sekce. Ale pro vlastní poustrovou sekci je to výrazně nevýhodný postup. Ideální je vlastně dosáhnout stručné prezentace těch informací a zároveň zajistit jejich srozumitelnost i těm, kteří budou poustr číst jako samostatný dokument bez mluveného doprovodu. Naprosto nejdůležitější z toho úvodu je formulovaná výzkumná otázka, která by mohla být klidně v samostatném oddílu či boxíku, jak říkáme, mohla by být různými vizuálními prostředky zvýrazněna, aby i hned
hned podchytila to pozornost toho čtenáře, když se podívá do levého horního rohu. Protože to je typicky to, co tam v tom levém horním rohu čtenář hledá nebo adresát hledá. Pokud jde o ten dosavadní výzkum, tak musíte ho prezentovat velmi stručně. Jen to z něj, co umožní porozumět tomu, proč vlastně tenhle výzkum zpracováváte, proč má smysl, abyste se tímto tématem zabývali a proč si kladete danou otázku. Tedy například byste mohli, tam už hodně záleží na konkrétním tématu, ale například byste mohli prezentovat názor někoho a jeho nedostatek tady toho konkrétního pohledu na věc, která vás zajímá, nebo naopak nějaký rozpor v odborné literatuře, nějaký problém, který nevíme a potřebovali bychom ho vyřešit, abychom dosáhli nějakých buď teoretických, anebo aplikovaných cílů. Pevně věřím, že když budete zpracovávat svoje vlastní téma, tak na tady to východisko svého výzkumu určitě přijdete. Co je velkou úspornou radou pro tvorbu úvodu, je, že odkazy na literaturu nemusíte v úvodní sekci poustru a vůbec nikde v rámci poustru zmiňovat standardními odkazy pomocí jména autora, roku vydání a stran. Ale můžete jenom za tvrzením, které se přímo vztahuje k nějaké literatuře, nějakému odbornému textu, označit číslem v podobě horního indexu. A potom v zápatí toho poustru v seznamu literatury na konci prezentujete odbornou literaturu podle čísel, tak jak se vám objevovala v průběhu toho celého poustru. To výrazně ušetří místo. Takže ještě jednou opakuji, v úvodní části toho poustru, která může mít jeden nebo dva boxíky, musíte zejména propojit výzkumnou otázku s dosavadním výzkumem. Dosavadní výzkum má sloužit k tomu nastolení toho tématu a ukázání jeho důležitosti. Nemáte používat souvislý text a nejvýraznější tady z toho úvodu má být výzkumná otázka. Pokud máte poster strukturovaný v šabloně do tří sloupců, tak data a metoda se obvykle prezentují buď ve spodní části prvních dvou sloupců, nebo ve spodní části střední až spodní části prvního sloupce a částečně v horní části prostředního sloupce. Tam obvykle zasahují typicky data a metody, pokud máte poster strukturovaný podle struktury IMRAD. Data a metody typicky budete rozdělovat do samostatných částí neboli boxů. A to proto, že to bude vizuálně výhodnější. Protože vy jednak musíte pojednat v téhle části to, jak velký máte vzorek, odkud pochází, co jste s ním udělali v rámci toho zpracování, na základě jakých kritérií, jak jste třeba data anotovali, pokud jste vyloučili nějaké případy před anotací. A postupně od toho zpracování vlastního materiálu přicházíte k jeho analýze systematické, například ke statistickým metodám, které jste použili a podobně. A zároveň je velmi výhodné pro oživení toho poustru a představitelnost toho výzkumu uvést nějaké příklady nebo ukázky, ať už jsou to doklady z korpusu nebo nějaké obrázky. Velmi vděčné jsou print screeny z videonahrávek, pokud takový materiál máte, nebo fotky rukopisů a jejich přepisu, pokud se věnujete takovému tématu, nebo ukázka z analyzované učebnice nebo z výukového materiálu. Takže přinejmenším se vám tato část rozpadá do tří částí, jaký materiál máte a kde jste ho vzali, jak ho vypadá, jak prostřednictvím nějaké typické ukázky, nebo naopak třeba jedné typické, jedné velmi atypické, pokud se vám to tam vleze a chcete o ní dál mluvit ve výsledcích. A za třetí, kroků, kterými jste prošli při zpracování těch dat.
tak se vám může stát, že toho na tři boxíky bude příliš mnoho a tím pádem budete muset selektovat informace podle důležitosti. To už zase souvisí s nějakým s tím specifickým výzkumem, kterému se věnujete. Tahle část je velmi podstatná, protože když ji zpracujete čas špatně, tak bude hodně textová. A když ji zpracujete dobře, tak bude hodně vizuální. Zejména v oblasti prezentace toho, jaká data máte a jak vypadají. A vlastně díky té vizuální prezentaci ten adresát bude schopný přehlédnout rychle tuto část a přesunout se k výsledkům. To je vlastně vaším cílem. Takže bych vám doporučovala nepromarnit tady tu příležitost vizuálně prezentovat svá data a metody jejich zpracování. Středová část toho poustru je věnována výsledkům. To je vlastně hlavní část toho poustru, nejdůležitější pro vizuální prezentaci těch výsledků. Jak můžete vizuálně prezentovat ty výsledky? Můžete používat standardně grafy, sloupcové, koláčové, různé typy. Můžete ale používat i různá schémata, tabulky, nějaké složitější systémy, provazování informací, cyklická schémata, nějaká schémata řazená, ukazující kauzalitu. Můžete používat myšlenkové mapy, které ukazují nějaký konceptuální prostor, například v lexikální semantice. Těch možností je v dnešní době hodně a vlastně jde jenom, můžete i něco nakreslit samozřejmě, jde jenom o to, jakým způsobem bude vhodné vaše výsledky prezentovat vizuálně. Prostě se snažte o maximum převedení té verbální informace na vizuální. To je základní pravidlo pro výsledky. Tato část by měla být nejvýraznější v celém poustru. Už jsem zmiňovala, že se typicky nachází ve středu poustru, ve druhém anebo třetím sloupci a v horním pravém rohu. A nebo když máte poustr dělený na dvě poloviny, dva sloupce, tak je to většinou celý ten pravý sloupec až někdy ke konci, kde se vám objeví diskuze či shrnutí. A kromě schémat můžete využít různé nástroje. Nabízí se Microsoft Excel pro grafy, ale můžete používat i program R, pokud s ním máte nějakou zkušenost a třeba v něm děláte i statistiku. Můžete pro vizuální prezentaci používat a schémata používat šablony dostupné na stránce canva.com. Tady máte v pravé části toho slajdu ukázku typu šablon, které se nacházejí na canva.com. Když to chcete najít, tak musíte hledat Canva Templates. Mám právě ukáže tady ta různá schémata pro různé účely. A jsou tam i různé infografiky a podobně, které si můžete úplně uspůsobit podle svých potřeb a vlastně vložit je do části toho poustru. Je to naprosto kompatibilní ve formě obrázku potom s tou šablonou poustrovou. Takže to je určitě jedna z možností, jak můžete dostat více vizualizace do svých výsledků. Druhou možností je použít myšlenkové mapy, které si můžete vytvořit například v online nástroji Kaggle, internetovém, a výhodou je, že do Canvy i do Kaggle se můžete přihlásit účtem Google. A oba ty nástroje, tak jako Excel nebo program R, zajišťují vizuálně atraktivní barevnou prezentaci těch výsledků v rámci toho poustru, takže pak už vlastně potřebujete jenom minimum textu, jak v podobě popisků pod těmi grafy nebo schématy, aby bylo jasně vyznačeno, co je co. Můžete použít třeba nějaké šipky, které vám ukazují,
jaký způsob analýzy vedl k jakému výsledku, nebo jak se jednotlivé ty grafy mezi sebou souvisejí. A to je druhá možnost. A třetí, že samozřejmě můžete připojit nějakou relevantní deskriptivní informaci o tom, jaké popisnou, co v těch výsledcích vlastně je. Ale ještě bez té interpretačního vkladu, který přichází až v té poslední části postru. Poslední části postru je ta diskuze podle struktury IMRAD, nebo ji můžeme říkat shrnutí. Obě ta pojmenování nacházíme v té poslední části postru, protože ona se funkčně mění a to nacházíme jak v češtině, tak i v jiných jazycích, v nich se postry vytvářejí. Cílem tady toho posledního boxíku nebo dvou je diskuze výsledků, diskuze o výsledcích, které jste představili v předcházejících částech a shrnutí přínosu výzkumu. Můžete, pokud máte dost prostoru, představit i nějaké nedostatky případné toho provedeného výzkumu, které typicky potom vedou k nějakému výhledu do budoucna, co bude bezprostředně další krok, buď pro vás, pokud se tématu chcete dál věnovat, anebo pro někoho jiného, kterým by se dalo navázat na váš výzkum představený v tom postru. A když zase promítnu do komentáře k této části typické chyby pro shrnutí, tak podstatné je, že se nejedná o pouhé shrnutí výsledků. Tedy nebudete dodávat jenom komentář toho, co jste zjistili a už vlastně prezentovali v předcházející části toho postru, ale snažíte se tady skutečně tady v tom smyslu výrazu diskuze se snažíte doplnit informace o tom, co ten výzkum vlastně znamená, v čem přispěl k řešení té důležité výzkumné otázky a jak posune poznání toho tématu, jemuž jste se věnovali. Zejména v té diskuzi, která bude všechny zase čtenáře zajímat či adresáty toho postru, je podstatné nepoužívat celé věty, ale omezit se na odrážky, které mohou být i hierarchicky strukturované. Takže určitě nepoužívejte celé věty, ono to k tomu v úvod a závěr k tomu nejvíce svádějí, ale budete vlastně sami proti sobě, protože v té interakci u poustru je velmi obtížné, je skutečně velmi obtížné vlastně přestat vnímat toho prezentujícího a soustředit se jenom na čtení toho poustru a vlastně celých vět tam, kdežto, když máte prezentované výsledky, teda tady to shrnutí, řekněme, nebo tu diskuzi pomocí odrážek, tak do jisté míry můžete dělit pozornost i mezi interakci s tím autorem toho poustru a nějaké rychlé přehlednutí těch jeho přínosů daného výzkumu či závěrů. A pokud se vám to povede, tak můžete mít třeba jenom 5 až 6 odrážek v diskuzi. Můžete mít, jak už jsem říkala, i to třeba rozdělené do dvou boxíků. Jeden se bude víc týkat té diskuze a třeba případným problémům a druhý se může týkat skutečně toho výhledu a podobně. Tam už zase hodně záleží, kolik máte volného místa v rámci toho poustru. A za druhé, co vyžaduje to vlastní konkrétní výzkumné téma. Tak teď jsme prošli jednotlivé ty části poustru podle struktury IMRAD. A komentovala jsem i to, kde vlastně bývají v tom prostoru toho poustru i papírového poustru umístěné tyto části, aby byla zachována ta nejdůležitější diagonála vedoucí od výzkumné otázky přes data, metody, výsledky k diskuzi. Úplně poslední takovou techničtější částí poustru je zápatí dole, které bývá často graficky nebo barevně odlišené a vždycky je menším písmem, abyste si zbytečně neubírali prostor v té hlavní části poustru. A všechny ty šablony tady to oddělení respektují.
v zápatí a je celkem jedno, v jakém pořadí. Máte vždycky uvedený seznam literatury, pouze té, na kterou odkazujete v poustru. A jak už jsem říkala, tady se vlastně ty odkazy řadí podle čísel daných tím, jak kdy jste jakou literaturu, položku literatury zmiňovali v poustru v jednotlivých částech. Další část, která se obvykle uvádí v zápatí, protože vám ušetří prostor v záhlaví, jsou kontaktní informace, například kontaktní e-mail. Případně se sem uvádějí odkazy na projekty, pokud jsou propojené s tím výzkumem a s tvorbou toho poustru. A poslední takovou celkem zajímavou věcí, která se dost často využívá, je možnost uvést QR kód, který jednak uživatelům různých mobilních zařízení umožní zprostředkovat elektronickou verzi toho poustru, ale zároveň pod QR kód můžete dát další doplňující materiály, které souvisejí s tím poustrem. Například máte třeba někde veřejná ta data, s nimi jste pracovali, nebo jste vytvářeli pracovní listy v rámci svého výzkumu pro školy například, tak je můžete také uvést pod tím QR kódem. Nebo máte zveřejněné třeba stimuly nebo aspoň zakódované výsledky ze svého nebo anotace ze svého korpusového či experimentálního výzkumu. Tohle všechno můžete vlastně uvést pod QR kód a umožnit těm adresátům toho poustru, aby si prohlédli a dohledali další informace. Běžně se to dělá, jsou někteří autoři poustru, kteří to využívají pravidelně, jsou někteří, kteří to využívají méně často. S tím souvisí ještě jedna doplňující věc a možnost při prezentaci poustru, a to jsou vlastně doprovodné pomůcky. Například v případě, že máte videonahrávky, které je možné prezentovat i adresátům toho poustru, máte audionahrávky nebo máte pracovní listy, tak můžete si přinést i tablet pro prezentaci a některé tady ty doplňkové materiály prezentovat i přímo na místě zájemcům. V případě, že se účastníte poměrně četné poustrové sekce, kde je vedle sebe poměrně hodně poustrů, se doporučuje prezentovat tady případné audio nebo video materiály nejenom jakoby na tabletu samotném, ale s pomocí doprovozeném sluchátky, aby se navzájem prezentující a diskutující nerušili. A to nás postupně dostává k tomu, jak poustr, který jste připravili podle tady těchto pravidel a vytiskli v předepsaném formátu, prezentovat. Cílem poustru je představit svou práci lidem, kteří ji typicky nečetli nebo ještě nečetli. Délka té poustrové prezentace je obvykle přizpůsobená počtu těch účastníků, v našem případě počtu obhajujících v daném termínu. A může sahat od 30 minut do 120 minut, opravdu podle počtu účastníků. A vždycky cílem je, aby všichni autoři měli možnost prezentovat poustru všem, kteří se účastní té poustrové sekce. A na úvod poustrové prezentace všichni prezentující či obhajující svůj poustr během jedné minuty představí. Pochopitelně cílem tohoto představení není a nemůže být sdělení celého obsahu práce a představení celého obsahu. Ale cílem je zorientovat účastníky prezentací a poustrové sekce v tom, kdo jste, o jakém tématu jste psali, případně proč a s jakými výsledky. Tak, aby ten adresát toho poustru, případný zájemce o váš poustr, už věděl, přicházel s nějakým předporozuměním tomu, jaké téma jste zpracovávali a jakým způsobem třeba. Na tady tu úvodní část, strukturovanou do prezentací jednotlivých autorů poustrů, navazuje volná diskuze, která probíhá tak, že obhajující vždy stojí u svého poustru
a jednak je připraven příchozím shrnout provedený výzkum. Vlastně jim dělá toho průvodce tím čtením. A toto je dobré si připravit. Je to vlastně trochu jiné představení než během té úvodní jedné minuty, protože vy už můžete jít, máte to zajištěné to předporozumění těch adresátů, už vědí, o jakému tématu se věnujete, zhruba jakým způsobem. Takže rovnou mu vlastně můžete, mu nebo jí nebo jim, můžete představit celý ten výzkum po té diagonále, takže začnete tou výzkumnou otázkou, oni si ji vlastně zároveň přečtou, ale vy už jí můžete doplnit ten kontext proč. Zároveň pak můžete říct, jaká data jste měli a už můžete zabíhat do detailů, třeba jaký byl problém s tím zpracováním, jakou metodu jste zvolili a proč, což typicky tady to zdůvodnění už spoustu vůbec nemáte. A jakým jste došli výsledkům, co třeba je důvěryhodné na těch výsledcích, v čem jsou silné a přesvědčivé, co je třeba nějaká slabina a to vás zase dovede k tomu závěru a tomu, co na čem by bylo dobré pracovat pro příště, nebo v čem ten výsledek, na který jste získali, je třeba příslibem, že to je dobrá cesta, že to je jakoby zajímavý poznatek, který je možné dále rozvíjet. Takže to je vlastně nějaké podrobnější představení toho poustru, které můžete si připravit pro ty adresáty, kteří by si chtěli něco takového poslechnout a zároveň vizuálně se soustředili, vizuálně vnímali ten poustr jako takový. A pak typicky přicházejí otázky od těch adresátů, nějaké doplňující, nějaké prohlubující k jednotlivým částem toho poustru, podle toho, kde je třeba se jejich, na co se zrovna soustředí, kde je jejich silná stránka a podobně. Takže vlastně diskuze by se měla týkat toho výzkumu konkrétního, měla by se vždycky týkat toho, co v tom poustru je, jaké jsou třeba další důsledky, může se týkat i nějakých doporučení pro další výzkum, pro jiné zpracování a podobně, ale pomyslně by to mělo být vždycky ohraničené, ta debata tím poustrem samotným a jeho rolí toho konkrétního výzkumu v kontextu podobných výzkumů předcházejících nebo třeba případně dalšího vývoje budoucího. Takže když to shrnu, to jak prezentovat poustr, během minutové prezentace je důležité, abyste představili téma a cíl práce jednou větou aspoň data a metodu a stručně, velmi stručně výsledky, které mohou adresáti potom čekat, až se u vás zastaví při té diskuzní části poustru. A typicky při tady té minutové prezentaci už stojíte u poustru a měří se čas, aby se nepřekročila ta vymezená doba pro vaši prezentaci. Během navazující volné debaty, kterou jsem už představila, je dobré si připravit, kromě vlastního poustru, černobílé nebo třeba i barevné kopie toho poustru ve velikosti A4 v dostatečném počtu, který pro účely, kvůli nimž vzniká toto video, odhaduji maximálně na 20 kusů. A jak už jsem říkala, připravte si stručné převyprávění poustru s vyzdvižením výrazných vizuálních prvků, které, jak už jste slyšeli, jsou ve výzkumné otázce, v konkrétním příkladu vašich dat, ve vizualizaci výsledků a v případných problémech a implikacích toho výzkumu, tedy jinými slovy, držte se při tady té prezentaci diagonály. Může se stát, že že máte poustr tak dobře připravený, že adresáti se v něm velmi rychle zorientují a rovnou začnou klást dotazy. Z toho určitě nebuďte nervózní, to jenom značí, že váš poustr umožňuje rychlou orientaci a umožňuje rychle přejít k té vlastně podstatnější části a to je ta diskuze nad poustrem. Ještě se vrátím k těm černobílým kopiím. Ty černobílé kopie vlastně slouží k tomu, že adresáti si mohou vzít vytištěný ten poustr a odnést si ho sebou, dělat si třeba potom poznámky a vrátit se k němu a pak vás třeba oslovit, protože je tam i kontaktní e-mail a podobně. Takže tohle velmi doporučuji pro jakoukoliv změnu informací. Je to velmi výhodné a už několikrát se nám to
ve vlastním výzkumu velmi dobře osvědčilo. A pojďme se v závěrečné části této prezentace podívat na několik příkladů. A k nimž bych ráda dodala komentář, v čem třeba řešení na konkrétních poustrech je dobré a v čem je třeba ne až tak povedené, nebo v čem by se dalo zlepšit. Na prvním slajdu máme dva příklady dvou poustrů. Ten vlevo je strukturovaný do dvou sloupců, ten vpravo je strukturovaný do tří sloupců. A už na první pohled vidíte, že ten poustr vpravo je mnohem povedenější než ten poustr vlevo. A poustr vlevo je vlastně takovou krásnou ukázkou toho, jak někdo vezme kus studie anebo abstraktu a vlastně ho rozkrájí do toho prostoru poustru. A protože poustr by měl mít nějaké vizuální prostředky, tak tam přidá pár fotografií. Zkuste se tady tomu způsobu tvorby poustru za každou cenu vyhnout. Zároveň vidíte, že tenhle poustr má vlastně neúměrně velkou část věnovanou úvodu a výzkumné otázce. Je tam velmi malinko řečeno o designu toho výzkumu, o tom návrhu a o tom dopadu toho výzkumu očekávaném. Takže to působí na první pohled pro někoho, kdo je zvyklý účastnit se poustrových sekcí, tak to působí nevyrovnaně a působí to jako výzkum, který nemá promyšlený vlastní provedení a nemá vlastně asi patrně ještě ani výsledky. Poustr na druhé straně krásně ukazuje na první pohled, že do každé části se dá připojit nějaká vizuálně prezentovaná informace. U některých témat je dobré třeba ukázat cílovou skupinu, na kterou se výzkum zaměřuje, nebo třeba teoretický problém prezentovaný formou dosavadní analýzy, kterou chcete v něčem reformovat a podobně. V té prostřední části, která se věnuje výsledkům, tak je vlastně koláčový graf nebo taková koláčová struktura a potom ve spodní části je sloupcový graf. Zároveň vpravo nahoře je příklad materiálních podnětů, které slouží pro elicitaci těch odpovědí u cílové skupiny. A potom mezi diskuzí a závěrem, vidíte, že tady vyšlo poměrně mnoho prostoru na diskuzi a závěr, je nějaké jako schéma vývoje toho tématu. Takže vyzdvihla bych u tady toho poustru za prvé tu snahu do každé části doplnit nějakou vizuálně atraktivní informaci, která přitáhne pozornost. Myslím si, že by bylo dobré výrazněji vyznačit tu výzkumnou otázku, aby vlastně na první pohled, podobně jako třeba ta fotografie dítěte, vystupovala z toho poustru jako takového. A ještě další věc, kterou jsem chtěla velmi pozitivně hodnotit na tady tom poustru, je vlastně snaha prezentovat textové informace strukturovaně a hierarchicky. To znamená nejenom mít nadepsané ty boxíky jako takové, jako máte třeba introduction nebo existing research, ale i nějaké jejich podčásti. A ty zase dále hierarchicky strukturovat. A vidíte, že v tom případě, když vlastně každý text doplníte o nějakou vizuálně prezentovanou informaci, tak se ten poustr, ta jednoditost poustru rozbije. A můžete tam mít i relativně dost textu nakonec,
pokud dodržíte ta základní pravidla. Takže můžete při tvorbě svého poustru zkusit i tady ten postup, že vlastně pro každou tu část podle struktury IMRAT doplníte jednu, přinejmenším jednu, ale relevantní vizuální prezentaci informace, ale to je nejdůležitější. Jo? Tak. Na dalším slajdu máme další dva poustry, které ukazují zase nějakou variaci v tom, jaké šablony můžete používat a jak je můžete strukturovat. A ten poustr v levé části jsem vybrala proto, že si vlastně více hraje s tou původní podkladovou třísloupcovou strukturou té šablony. A to z důvodu nějaké potřeby vnitřní, dané tím vlastním výzkumem. Že vlastně, když se na to podíváte z větší dálky, tak si tam uvědomujete, že ten poustr má v některých částech tu trojdílnou strukturu, třeba nahoře. Ale ve středové části a v té spodní části se rozbíjí, protože je potřeba prezentovat některé části v širším sloupci a s více informacemi vnitřně strukturovaným. To je jedna věc, na kterou jsem chtěla poukázat u tady toho poustru nalevo. Druhá věc, na kterou jsem chtěla poukázat, je, že vy můžete dodržet strukturu IMRAT a zároveň si svoje jednotlivé části v tom poustru nazvat úplně nějak jinak, specifičtěji, konkrétněji, podle potřeb toho vlastního výzkumu, jemuž se věnujete. A to tady pěkně vidíme, jo, že první boxík, tabulečka v tom poustru se nazývá disertační výzkum a věnuje se širšímu rámci. Do nějž ten poustr zapadá. Druhá část je teoretické ukotvení, tam jsou nějaké teze, které jsou východisky toho vlastního výzkumu. Ve spodní levé části je velký box před výzkum, který má v sobě jednak výběr konstrukce a jednak výsledky. Z hlediska diagonály by možná bylo lepší vlastně výběr konstrukce a výsledky. A vypadalo by to, že výběr konstrukce a výsledky bychom měli přehodit, ale když si pak ten poustr přečtete, tak uvidíte, že to přesně takhle má být, že se napřed jako zjistí nějaké výsledky v rámci korpusu a pak se z toho vybere konstrukce pro ten experiment. Což pěkně ukazuje ta šipka, která vede od toho předvýzkumu, celého boxíku toho předvýzkumu, k tomu schématu, které je vlastním výsledkem té současné fáze toho výzkumu, protože výsledkem je stanovení toho, jak bude vypadat navazující experiment navazující na nějaký korpusový předvýzkum. Takže je tady v centrálním prostoru, ve středu a vpravo toho poustru, kam se okamžitě přitáhne adresátová pozornost, je schéma. O němž vlastně by se měla vést debata při té poustrové sekci. Tady je zjevné, že autorka toho poustru do nejdůležitější části dává schéma, že tedy chce zpětnou vazbu zejména k tomu schématu, k tomu návrhu toho experimentu, který konkretizuje dvěma tabulkami nad tím schématem. A zase provazuje šipkami ty další části, tak ten popis toho experimentu a jednak to vedení od toho schématu k diskuzi, kde jsou vlastně nějaké otevřené otázky, které zase stimulují specifickým pojmenováním tu navazující diskuzi. Jediná věc, kterou bych ještě podotkla tady k tomu poustru, je, že by to schéma mohlo být i barevně atraktivnější, že by třeba ta podkladová barva nemusela ladit s tabulkou vpravo nahoře, ale mohla by být jako vizuálně výraznější. Tady to vizuální vnímání a vnímání výraznosti ve vizuální percepci se pochopitelně hodně liší u konkrétních adresátů. Takové
klasické doporučení je používat 3, maximálně 4 barvy v tom poustru, ale zároveň někdy tou čtvrtou barvou může být jedna hodně kontrastní, například do oranžová, do červená tady v tomto případě, která ještě více vypíchne ten centrální místo toho poustru a bude k němu vracet pozornost. Tak to je jedna z možností, jak toto využít tady toho konkrétního poustru. Když se podíváme na ten poustr v pravé části tohoto slajdu, tak on je vlastně nějakým takovým korelátem toho poustru přetíženého textem, který jsme měli jako první příklad tady v té příkladové části, protože využívá jenom dvousloupcovou šablonu a zároveň na rozdíl od toho bezprostředně předcházejícího poustru využívá pojmenování částí podle struktury IMRAD a to na úvod, materiál, metody, výsledky a závěr, že vlastně nevytváří, nevymýšlí nějaké sofistikované pojmenování ani sofistikovanou strukturu. A velmi bych ocenila, že umísťuje informace na správná místa, když to mám správná místa pro zkušené čtenáře v uvozovkách poustrů. Protože v úvodu má krásně výrazně vyznačenou výzkumnou otázku, vymezuje 2 příklady konkurence spjaté s prefixy, to je konkurence prefixu a prefixálních konstrukcí, takže zavádí 2 kategorie, kterým se ale potom ve výsledcích věnuje samostatně, takže musí zavést tomu úvodu. Stanovuje dobře výzkumné otázky, dokonce v boxíku na to navazujícím stanovuje předpoklady pro ten výzkum. Levá spodní část levého sloupce je věnována materiálu a zdrojům, kde je využita i zobrazení konkordancí z kontextu Českého národního korpusu, takže to by mělo vlastně přitáhnout pozornost. A je tam zároveň bezprostředně nad tady těmi konkordancemi je zmíněn způsob vyhledávání, pak je šipka k těm jednotlivým konkordancím a pak je šipka vlastně k dalšímu postupu, jak se metodickému, jak se postupovalo. Takže vlastně tady ta levá část materiál a metody využívá podnadpis zdroje, využívá podnadpis data, ale potom už všechno další informaci prezentuje za pomocí těch šipek a je jasné, že takto ta data vypadají, že to je příklad a není to přitom pojmenované jako příklad. A pak další šipka vede jako popisu metod a je jasné, že když data získáme, tak s nimi pak nějak jako metodicky nakládáme. Takže není potřeba nazvat to pod titulkem metoda, tím se šetří vlastně čas a prostor, čas na čtení a prostor v rámci poustru a vystupuje z toho ta vizuální informace. Ve výsledcích vlastně bychom očekávali podle v úvodu zavedených 2 kategorií, že budeme mít 2 části výsledků, což se skutečně děje. Jsou nejčastější typy konkurence prefixů a nejčastější typ konkurence prefixálních konstrukcí, kde vlastně je navržená nějaká klasifikace, snaha o nějaké zobecnění. Zobecnění té analýzy toho materiálu a v závěru je prostě nějaké shrnutí těch nalezených výsledků. Tady ta šablona neumožňuje úplně efektivně začlenit zápatí, kde by byly kontaktní informace a literatura. Takže se mi trochu zdá, že ubírá prostor pro případně hlubší a strukturovanější informaci v tom závěru, která by měla být zároveň diskuzí. A to může být nevýhoda právě tady té šablony. Jenom jsem na to chtěla. Doufám, že tady těch 6 příkladů vám ukázalo, že poustry mohou vypadat velmi různorodě
a přitom zároveň všechny mohou dodržet základní pravidla pro tvorbu poustrů. Takže na jednu stranu poustrové šablony vám umožňují se přesně držet třeba třídílné struktury ve třech sloupcích nebo dvoudílné ve dvou sloupcích, ale zároveň vám mohou umožnit víc stříc tomu konkrétnímu tématu a nejlepším způsobům jeho vizuální prezentace. Na závěr bych jenom zopakovala ty nejčastější nedostatky, s nimiž se setkávám při tvorbě poustrů. A ty jsou v zásadě čtyři. Za prvé, příliš mnoho textu celkově, který není možné přečíst během poustrové sekce. Za druhé, text prezentovaný v celých větách a nikoli v pomocí odrážek a hierarchicky strukturovaných nevětných struktur, třeba frází a podobně. Za třetí, málo vizuálně prezentovaných informací, příliš mnoho textově prezentovaných informací. A za čtvrté, malé zvýraznění té nejdůležitější diagonály toho vztahu mezi výzkumnou otázkou, výsledky a shrnutím a diskuzí. Na posledním slajdu najdete přehled zdrojů, jednak slíbené šablony boustrů, které si můžete stáhnout, jednak nějaké textové návody i jeden videonávod, jak udělat poustr. A já už vám popřeju jenom, aby se vám poustry dobře dělaly a ještě lépe prezentovaly. Děkuji za pozornost.